Na Tachovsku funguje od nového roku první takzvaný mobilní hospic. Jeho vznik si vzali za své Tachovanky Iva Čanáloši a Lucie Davidová. Samotný provoz zařízení byl slavnostně zahájen ve středu 6. ledna. Přijde mi to jako jeden velký zázrak, protože po tom roce, když jsme nesměle začínali, nesměli jsme se veřejnosti představovali, poté přišly i takové negativní reakce, taková negativní reklama, byli jsme dokonce tak divně nazváni v médiích, že budeme obchodovat se smrtím, co z nás v únoru vyděsilo, tak jsme šli dál a po roce je to zázrak. A já pořád jenom opakuju to, co máme na PFC, že já to tak cítím a věřím, že i kolegyňka Lucka, že jsme tušky v rukách božích. Mobilní hospic je to služba, která jezdí za nevyléčitelně nemocnými domů do jejich domovů. Umožní jim důstojně zemřít v kruhu rodinném na svém oblíbeném místě, kde celou dobu žili, bez zbytečných bolestí a hlavně důstojně. Tachovský hospic byl zřízen jako pobočka hospicu svatého Jiří v Chebu, který pomáhá už 2 roky. Rozšíření služby do našeho regionu v podstatě vyplynulo z potřebnosti. Ano, my jsme na začátku mapovali potřebnost, vlastně jejíž výsledky jsme pak přednesli na zastupitelstvu na Tachovské. A na základě toho vlastně tu potřebu, kterou my jsme tady měli i vlastně z těch osobních příběhů, tak i po tom, co zešlo od praktiků, s čím se potýkají, tak na základě toho jsme se rozhodli pro založení hospice. Jeho nejdůležitější složkou je samozřejmě takzvaný multidisciplinární tým. Právě ten bude zajišťovat péči o nevyléčitelně nemocné a jejich rodiny. Lékařky, máme zdravotní sestřičky, sociální pracovnici, psychologa, duchovního a dobrovolníky, kteří se postarají o rodinu i o umírajícího kompletně na všech úrovních. Jsem moc ráda, že tato služba bude pro obyvatele Tachovska přístupná, protože si myslím, že tady dlouhodobě chybí. To nejenom, že tu nemáme žádnou nemocnici, ale v podstatě jsme neměli ani žádnou oporu v tom, jak v podstatě těžce nemocné dovést důstojně ke konci života. Zdejší mobilní hospic ale není první jen v rámci Tachovského okresu, ale také celého Plzeňského kraje. Kraj má zatím jenom jeden hospic, a to je Kamenný hospic přímo v Plzni. Plánujeme ale ještě v letošním roce otevřít malý hospic v areálu Klatovské nemocnice, který bude mít na začátek 8 lůžek. Vzhledem k tomu, že mobilní hospicová péče není v současné době hrazená z veřejného zdravotního pojištění, financování je zajišťováno z darů a příspěvků. Tachovské zařízení podpořil mimo jiných třeba Plzeňský kraj. Přímo město Tachov poskytlo hospici zdarma prostory v domě číslo popisné 70 na náměstí. Je to služba, kterou potřebuje čím dál více lidí, protože populace stárne, a já jsem moc rád, že dámy, které se pustily na začátku s tím cílem, kterého chtějí dosáhnout, tak se jim to povedlo. Tím bych chtěl poděkovat paní Čanáloši, paní Davidové a paní Votavové, že došli k tomu vyčenému cíli. Já za to moc děkuji a z mé strany hospic budu vždy podporovat, a to nejen kvůli názvu. Tady ta aktivita otevření nového hospice na Tachovsku, si myslím, že je ta dobrá, která nastartuje to naše chování, abychom si uvědomovali, že i nám přijde jednou ten čas, kdy budeme potřebovat nějakou duchovní oporu okolo sebe, někoho známého, kdo nás podrží za ruku. Jak už zaznělo v úvodu, služba je na Tachovsku dostupná od začátku letošního roku. Jak tedy postupovat v případě zájmu o ni? Zavolat čísla na našich facebookových stránkách, na internetových stránkách hospic.tachov.cz, najdou informace, najdou na nás kontakty. Každou středu už teďka od ledna poběží tady v těchto prostorách od 3 do 6 porad na hospicová, kdy můžou přijít osobně lidi sem za námi. Ale jinak stačí zavolat a domluvíme si schůzku.